Rádi byste vylepšili vaše fotografie z dovolené, ale nevíte jak na to? Natočili jste několik hodin videa z maturitního plesu vaší dcery a potřebujete vše kreativně zpracovat? Chtěli byste vytvořit originální pozvánku na svatbu či rodinnou oslavu? Ušetřete peníze, čas a starosti. Obraťte se na profesionály z týmu Vylepšito. Nabízíme komplexní služby v oblasti úpravy fotografií, jako například detailní retušování nebo převedení fotografie do digitální podoby. Úprava a střih videonahrávek? Žádný problém. Video ze svatby, plesu, firemního večírku nebo třeba rodinné oslavy vylepšíme v zábavnou podívanou pro vaše blízké. Tím ale naše nabídka služeb nekončí. Pomůžeme vám také v oblasti grafické tvorby, jako je úprava pozvánek, online prezentací, vytvoření vizitek nebo grafické úpravy webových stránek. Vše rychle, efektivně a profesionálně. Kontaktujte nás a přesvědčte se sami. Vylepšito.cz